dobrým. Ať je to koktejl. Vidíte? Já udělám takový koktejl, že se z toho zblázní. Kde je můj kotlík a moje stará kniha receptů? Ještě, že tyhle věci nosím vždycky sebou. Tak, koktejl musíme začít dělat z červů. Po nich tam dáme šváby. A jistě, že kde je můj zelený sliz? Ale to ještě není všechno. Ještě tam musíme dát celou rybu. Vidíte? A aby se jí do pusy nedostaly kosti, kostru prostě vyhodím. A teď se to hezky promíchá. To je nechutný. Tak co mám myslet já? Jasně. Proč prostě nezkombinovat Kejteny oblíbené limonády? Sprite, Fanta a Cola, to bude dobrota. A v mé maličké lednice jsou všechny ty limče tak studené, takže chutnají ještě líp. Nemůžu to vydržet, musím se taky loknout. Promiňte, to je důležitý ukazatel toho, jak jsou ty limče vynikající. A tak nakonec brčko. Jo, vy vůbec nevíte, jak se dělají koktejly. Každý normální koktejl se dělá z mléka. Mléko se musí smíchat se zmrzkou a výslednou směs obarvím těm nejkrásnějšími barvami. No vidíte, máme z toho duhu. Tadám! Pár minut a koktejl mám skoro hotový. Zbývá ho nazdobit šlehačkou a skutečnou duhou. Jsem si jistý, že na těch koktejlech bude vypadat moc hezky. Tak, Kate, zbývá se vybrat, který koktejl chutná nejlíp. Ty, udělal jste tolik různých koktejlů? Začnu tím, který vypadá nejobyčejněji. Myslím, že mi koktejl Betty bude chutnat. To je opravdu chutný. Je to jako pít všechny moje oblíbené limonády najednou. Jo, i podle toho krkání. Tak a co pak pro mě udělala Wednesday? A co se to děje? Jsem jediná, kdo to vidí a cítí? To je zvláštní efekt. Tyjo. Jo, tohle koktejl chutná prostě odporně. Zbývá ochutnat, co pro mě udělal šéf. Jeho duhový koktejl vypadá fakt hezky. Tohle je úžasný. I ten nápad s ozdobou do duhy je prostě geniální. To je moc dobrý, vyhrává, šéfe. Díky, Kate. Věděl jsem, že vyhraju. A vy nebuďte zklamané. Teďka chci, aby mi každý z vás dělal hamburger. Jednodušší už to být nemůže. Musí začít tím, že usmaží maso. Hlavně by se to nepřehnali. Wednesday, na co ti bude ten hořák? Já mám prostě svůj vlastní způsob smažení masa. Proč se s tím tak namáhat? Vždyť je tu toustavač. Tak, teď to tam dám. Tyjo, šéf už krají zeleninu. Jistě, protože chce, aby byl hamburger šťavnatý. No a jasně, že chci taky vyhrát. Tak nastal čas sestavit můj skvostný hamburger. Na housku namažeme majonézu a kečup, dám na to maso a teď to poskládám samotnou zeleninu. Až je zavržím další houskou. Ale to ještě není všechno. Bylo by úžasné, kdyby na burgeru byla sýrová omáčka. Díky ní bude hamburger chutnat mnohem líp. Vidíte, to je krása, co? Bravo! A co jako, je ten obyčejný hamburger. To, co dělám já, se opravdu zaslouží nejvyšší pochvalu. Recept je v podstatě stejný, jenom můj burger by vypadat jako obrovský černý pavouk. Kde jinde byste viděli něco tak úžasnýho, Proč to tu cítí spáleninou? To je moje maso! Topinkovači, dej mi to maso hned! Jak mám teďka ten hambáč udělat? No to nevadí. Myslím, že nějaká zelenina a sýr to trochu oživí. Tak rozmátím rajče.
Tak. Dám to na maso a taky sýr. A kulatý vzhled udělám těmhle toastům starým dědečkovským způsobem. Zubama. Tadám, a je to. Tak Kate, vyber si. Ani nevím, kde začít. Wednesday, zase se udělala něco strašidelného. Betty, nečekala jsem, že uděláš něco tak hnusného. Ne, tuhle hruzu jíst nebudu. Pavouka Wednesday si nechám nakonec. Šéfe, váš hamburger bude první, co ochutnám. Není špatný, ale docela průměrný. Čekala jsem víc. Podívejme se teda na pavouka. Wow, nevěděla jsem, že je živý. Stop, mě neutečeš. Tak a mám tě. Wednesday, jsem nadšená, tvůj hamburger je opravdu dobrý a taky je tak krásný. Tentokrát se vyhrála. Jo, věděla jsem, že to musí stát. Tentokrát pro mě udělejte koláč. Doufám, že to zvládnete. Tak to zkusíme. Ruku budu potřebovat tou pomoct. Uhni to těsto. Poté ho společně válíme válečkem. Tak, to by se měli. A teďka z těsta vykrájíme náležité tvary. Ruko, pojď mi na pomoc. Jo, lehni si tam. Tak. Už to vypadá velmi, velmi skvěle. Je nejvyšší čas napumpovat ruce lahodným jahodovým sirupem. Vidíte tu kapačku? Hustý, co? Tak, už to kape. Ty ruce budou lahodné. To je hrozný, tohle bych rozhodně nejedl. Proč ne? Jsou to jenom jedle ruce. Podle mě vypadají dost lahodně. No je na čase dát můj výtor do trouby. Pak uvidíme, jak to Kate zachutná. Já můj koláč udělám podle klasičtějšího receptu. Začátek je v podstatě stejný jako u receptu na mléčný koktejl. Musím obvalit zmrzlinu a všechno pěkně promíchat. Tak to by se měli. A teďka vzniklou směs musíme trochu rozpustit, aby nebyla tak hustá. Dále totiž budu rozstírat na dortový základ. Jednotlivé barevné vrstvy se nanáší postupně, jedna po druhé. A nakonec tam dáme trochu šlehačky a posypeme barevným posypem, aby byl koláč ještě krásnější. Voilà, barevný zmrzlený koláč je hotový. Můj vlastnoručně vyrobený koláč, teda ruce, jsou taky skoro hotové. Už jim jenom udělám nechty z rohlíčků. Tak, v téhle knize je velmi podobný recept na koláč. Takže já mám ještě šanci vyhrát. Nejdřív musím dělat těsto. Na to vezmu mouku, cukr, vejce a trochu to osolím. Všechno to můžu vyšlat mixérem. Ale já mám ruce, tak proč je nepoužít, že jo? Tak, to by se měli. Podíváme se, co tam bude dál. Podle knihy na čase tam dát marmošku. Děsivá ruko bez těla, co chceš? Vypadni z mé knihy, nevidím svůj recept. Takže na čase dát koláč do trouby. Už je taky skoro hotový. Už se těším na ten vynikající koláč. Tohle je moje šance vyhrát. Hej, proč ho tu cítit spáleninou? To asi musí být z okna. Ještě jsem tady, jinak bych přišla o tuhle všechnu zábavu. Tady je můj koláč, snažila jsem se. Jo, Betty, tomu věřím, jestli se snažila.
ale já tuhle hromadu černého uhlí jíst nebudu. Ale tenhle krásný šéf-koláč s chutí ochutnám. Tak, kousek si uříznu. Páni, teďka vypadá mnohem líp. Ten je studený. Miluji zmrzlinu. Takže mi ten koláč moc chutnal. Wenzio se udělal něco divného. Doufám, že je to aspoň dobrý. A jedlý. To je výborný. Chutná to jako koláč z mekáče. Wenzi, tohle kolo vyhráváš. Moc mi to chutná. Protože jsem nejvíc cool a to je pravda. Páni, pizza. Zajímal by mě, s čím je. Pojďme se na to podívat. Voní po čokoládě. Skvěle voní. A co máš ty? Mám žvíkačkovou pizzu. Přesně jak jsem si myslela. Určitě chutná líp, než to je čokoládová. Mimochodem taky krásně voní. Je tak sladká. To je vynikající. Miluji žvejku. Na světě není nic lepšího. Jsem blázen do té chuti. Jo, toho jsem se hnedka všimla. O dobrém jídle nic nevíš, Jess. Od takové pici se nemůžeš odtrhnout. Mohla bych to žvíkat věčně. Skvělý. Je to nejlepší žvejka, jakou jsem kdy ochutnala. Zapomněla jsem na bubliny. Podívej se, co umím. Skvělý, to je zábava. Říkala jsem ti, že to s jídlem umím. Mimochodem, když kousek pici takhle sroluješ, perfektně se ti vejde do pusy. Zapamatuj si to. No, ještě mi něco zbylo. Chci si užít se poslední chvíle. Tuhle pizzu si budu pamatovat navždycky. Myslím, že už si ji dojedla. Ach jo, proč šla tak rychle? Všechno dobré jednou končí. Teď se vychutnám já lahodnou pochoutku. Čokoládová pizza je určitě parádní. Je tak dobrá. Opravdu bych ji ráda ochutnala. Myslím, že když se jeden kousek dám, že si ničeho nevšimne. Měla bych to zkusit. Je tak dobrá. Jsem si jistá, že určitě není horší než ta tvoje žvíkačková pizza. Hej, kam se poděla moje pizza? Moniko, vrať mi ji! Ale já jsem chtěla jeden kousek. A já ti mohu dát zbytek své žvejkačky. No to ne. To pro mě není výhodná výměna. Tu žvíkačku jsem měla v puse. Nemyslela jsem si, že jsi tak háklivá. Neruš mě. Chci si vychutnat svoji skvělou pizzu. Ale jestli se o ní podělíš, společně to zvládneme rychleji. I když já už mám jiný plán. Stejně dostanu to, co chci, uvidíš. Jess určitě není na takové překvápko připravena. Co se to děje? Proč letím nahoru? Příjemný let, Jess. Já se bojím výšek. Vrať mě zpátky na zem, prosím. Musím si pospíšit a sníst pizzu, než jí ta bublina praskne. Skvělý. Je vynikající. Mám ráda čokoládu stejně jako žvejky, to se musí nechat. Je tak jemná, že se mi prostě rozplývá v puse. Tyjo, to je paráda, jsem ve vesmíru. Co bude dál? Maminko, mimozemšťané! Pomoc! Praskla mi bublina! Padám! Ta pizza byla úžasná. Najedla jsem se dosyta. Myslím, že se tě ztrací. Máš pravdu, Moniko, jsem to já. Co se stalo s mojí pizzou? Snědla jsi ji? Jasně, že ne. Obrovská čokoládová sušenka od Milka, to je štěstí. Velká huba buba, paráda. Už dlouho jsem se chtěla hezky procvičit čelisti. Bude spravedlivé, když tradičně začnu já. Bože, nemůžu věřit, že mám takový štěstí. Tahle sušenka je tak krásná, že ji nechci zničit. Ale chuť, pošpáknout se na tak sladké pochoutce má stejně navrch. Je to vynikající. A je v ní i mléčná náplň. To je paráda. Ještě jsme se do této výzvy zapojili. Jinak bych nic takového neochutnala. No, už zbývá jen jedno sousto. Jsem tak plná, ale nelituju toho. Ty jsi tak vtipná, Moni. Co se směješ?
Trochu ses nafoukla. Měla by ses trochu odpočinout, než jedno strávíš. Já jsem tlustá, to je hrozný. Nefňukej. Já vím, jak se dostaneš zpátky do formy. Stačí se jen zacvičit. Ježiš, to je tak těžký. Nemůžu to zvednout. No, tady to máš, Moni. Jsi si jistá, že to pomůže? Nejsem zvyklá na těžké věci. A padám! Vypadá to, že na cvičení opravdu není zvyklá. No to ne, podívej se, jak mi to jde. Můžu to zvedat v leže? To je ono. Nakonec to bylo docela jednoduchý. Jak se vám líbí moje postava? Pěkně se na sebe zapracovala, jsem na tebe hrdá. Teď je srda na tobě. Tohle je úkol, který rozhodně zvládnu. To je tak dobrá žvejka. Skvělý. Nebude těžké jí sníst. Podívej, už má skoro půlku za sebou. To je dobrý tempo. A je to. Zůstaly sladké vzpomínky. Vlastně jsem zapomněla tu druhou půlku. Já jsem prostě začala nafoukat bubliny. Jo, a teďka máš žvejku po celém obličeji. Už jsem si to očistila. Škoda, že to musíš jenom vyhodit. Co to je? Zdá se, že mi někdo ukradl žvejkačku. Moniko, důkazy vedou přímo k tobě. Proč mi furt kradeš jídlo? Budu tě muset svázat, aby se to už neopakovalo. Myslím, že naše výzva probíhá skvěle. Užívám si to. Ty ne? Dáš si žvejkačku? Vidím, že ne. Dobrá, zvládnu to sama. Můžeš mi věřit, je vynikající. Jess, neměla by se fokovat ty bubliny. Není to tvoje parketa. Ale ne, Monika skončila v bublině. Zdá se, že měla pravdu. Pust mě odsud! No, to je fakt skvělý. Teď jsem přilepená k podlaze. Ale to není to nejhorší. Jess, jak se tam máš? Nevím, čemu se směješ. Já se vůbec nesměju. A vypadá to fakt vtipně. Páni, obrovský balík Nutelly. To mám radost. Podíváme se, co mám já. To je spousta žvejkaček. To je skutečný poklad. Nemůžu se dočkat, až je ochutnám. Podívej se na to, Moniko. Mohla bych se do nich potopit hlavu. Nevím, na mě to neudělalo dojem. Ale Nutella ano. Je tak čokoládová, to je nádhera. Ráda bych se v ní koupala. To vypadá opravdu lákavě. No, myslím, že mi zapomněl dát lžičku. S čím ji budu jíst? No, budu muset použít ruce. I když je to tak vlastně lepší, chutná to tak líp. Ráda si lizu dobroty z prstů, je to tak zábavné. Jo, a velmi nehygienické. Fuj. Jen mi závidíš, přiznej to. Hej, co to je? Nemohla jsem si pomoct a rozhodla jsem se ochutnat přímo z balíku. Moniko, proč jsi to udělala? Mám teď Nutellu po celém obličeji. To ještě není všechno. Tak a je to. Doufám, že to bude stačit, aby jsme už dál nalezla k mé Nutelle. Nakreslila se mi fousy. Dobrá, přestírejme, že jsem kočička, která si elizuje. Skvělý nápad, nebudu si do toho plést. Mimochodem, vymyslela jsem něco, co se dá použít místo lžíce. Myslím, že tahle tyčka se bude hodit. Nechápu, co máš za lubem. Kam jdeš? Potřebuju mrazák a to hned. Chci si udělat čokoládovou zmrzku. Na chvíli to tu nechám. Doufám, že můj plán vyjde. Na to se bude muset chvíli počkat. Pohlídám čas. Páni, jak rychle letí. No, je to tak lepší. To znamená, že už si můžu dát zmrzku. Vypadá to, že už je zmrzlá. Paráda. Honem, ukaž mi, co jsi udělala. Musíš být trochu trpělivější. Podívej, už to vyndávám. Tak, a tady je můj čokoládový mega nanuk na tečce. Myslím, že je to úplné mistrovské dílo. A ta chuť. To byl skvělý plán, páni. Sama jsem naprosto nadšená. Já chci taky lízat. Je to opravdu dobrý. Co si myslíš, že děláš, Jess? To je moje zmrzka. No jo, prosím tě. Jen jsem chtěla trochu ochutnat. O co jde? Nemůžu se od toho otrhnout. Škoda, že už bylo tak málo. Myslím, že to sníženo najednou. Tak a teďka už je budu potřebovat.
Hele, nehází tu odpadky. No, když už jsi skončila, mrhnu se na svoje. Jdeme na to. Myslím, že to bude chutné a zábavné. Zajímal by mě, jestli zvládnu sníst tolik žvejkačky. No, vždycky můžeš požádat o pomoc. Já jsem tady. Nejsem zvyklá pochybovat o vlastních schopnostech. Určitě to zvládnu. Hlavně nikam nespěchat a užívat si života. Začínám se do té chuti dostávat. Líbí se mi to. Měla by sedět, jak ty báječné žvejky chutnají. I když moje čelo už je trochu unavená. Ráda bych tě upozornila na to, že všechny obaly házíš na mě. Promiň, nedával jsem pozor. No dobrá, nech mě to uklidit. Chvilinku. Stačí odfouknout fénem, nic složitého. To je příjemný pocit. Mé vlasy tak krásně vlají ve větru. Vidíš, říkala jsem, že to není žádný problém. A co kdybych použila fén na vlasy a udělala z toho jednu velkou žvejku? To je zajímavý plán, to stojí za vyzkoušení. Dokázala jsem to, Moni, vidíš? Úžasný. Podívej se, jak je ta žvejkačka tekutá. A jaký budeš jíst? Něco mi napadlo, ale potřebuji tvoji pomoc. Vezmu si trichtýř a ty mi budeš lít do pusy. Moni, vedej si skvěle, jen tak dál. Žvejkačka už došla. Cítím se trochu divně. Je to, jako by ses nafukovala. Aha, a jdou mi takové bubliny. Že jsme celé od žvejkačky. Omlouvám se, já jsem nechtěla. Zajímalo by mě, co budeme teďka vařit. Já chci hranolky. Hranolky? To je jednoduché jako facka. Hranolky? To je v pořádku, to zvládnu. Hranolky? To levou zadní. Jdem na to. Oj. No tak, dělej ty hlupá bramboro. No. Au, to bolí. Udělej to ještě jednou, tak ode mě uvidíš. To byla tvoje babička, jo. Cože? Ty jsi můj miláček. Teď to hezky rychle nakrájím. Tak. Dám je do formy na zapékání. A přidám tam trochu oleje. A nesmím zapomenout na koření. Musím o tom dát víc. Ne, to už stačí. Teď odnesu své hranolky na smažení. Jen skutečný profesionál ví, jak zacházet s hranolkama. Věnujte mi pozornost a dokonalé kousíčky jsou hotové. To je krásné a pravidelné. Dám je na špejli. A přidám koření. To je lahodná vůně. A pošlu ty hranolky na smažení. No, skoro to mám. Myslím, že se mi to povedlo. A skvěle voní. Budu je dělat topinkovači. Je to rychlý a účinný. Tak, teď už zbývá jen čekat. A... mám je! Přesně do cíle. Super, moje hranolky jsou hotové. Tak, a to jsem já, už jsem zpátky. Teď dám hranolky na talíř. Tak, to je nádhera. Posypuji trochu zelení a může se podávat. Krásně voní. To vůbec nevypadá jako hranolky. Podívejte se na ty moje. To jsou opravdové hranolky. A závěrečná tečka, omáčka. Yes, Daisy. Wow, to je spousta hranolek. Začnu s těmahle. Mají podivný tvar. Změřím si je. Asi je to v pohodě, dá se to jíst. Wow, oni jsou vynikající. A teď ochutnám tyhle.
dobrý. Myslím, že si dám ještě. Chutnají báječně. A co máme dál? Ty vypadají nádherně. A jsou tak doslatově upečené. A jsou to i omáčky. Paráda. Ochutnáme obě. Wow, to je vynikající. Mňamka. To schvaluji. Vybírám si tyhle hranolky. Moje hranolky vyhrávají, ale já to věděla. Tiše záviďte, ubožáci. A teď chci vajíčka. OK, dobrá, vnučko. Klidně, to je lehký. Ale ne, rozbilo se. Dobrá, musím rychle vydat ty skřápky. A to pálí. Tak, seber se, Kate. Co se stává? Teď to trochu osolíme. Ale ne, to je smůla. To je noční můra, hloupá sůl. Ale ne, teď hoří. Musím to rychle něčím zakrýt. To je lepší. Kate, musíš být trochu opatrnější. Koukej, rozmícháš vajíčka, přidáš mlíčko a všechno to promícháš. Oj, co se mi stalo s rukou? Co je to s ní? Dovol mi, abych ti pomohla, babi. No co, to už se ti nemůžu dělat srandu? S váma je taková nuda. Teď to můžu osolit a naliju všechno do pánve. Podrž to, zlato. A teď se musím... podívej se, co dělá naše kuchařka. Nice. Nejprve přidáte vodu. Teď si vezmu folii. Rozbiju do ní vajíčko. Zavřu to a ponořím ho do vody. Chvilku počkám. To je nádhera. Skoro to bude hotové. Je čas ho vyndat. Dám ho na sendvič a osolím. Tak, lehká nádherná snídaně je hotová. A já své vajíčko posypu zelení. A dám tam rajčátka. To vypadá výborně, babi. A co se povedlo tobě, miláčku? Mně? Oj, já na to úplně zapomněla. Ale ne, to je hrůza. Noční můra. Nikdy jsem neviděla nic horšího. Jess, máme to. No, podíváme se, co tu máme. Ups, to je něco ošklivého. To ochutnávat nebudu. A tohle vypadá dobře. No. Rozvalilo se to. To je něco ošklivého. Fuj. To není pro mě. Tak, co pak to tu máme? Vypadá to opravdu krásně. Voní to nádherně. Jo, je to vynikající. Tohle, vybírám si tohle. Já? Opravdu já? Jo, vyhrála jsem. Oj, nějak mi luplo řádek. Všechno je v pohodě. Teďka chci milkshake. Milkshake? OK. Co může být jednoduššího než mléčný koktejl? Tohle je tak hnusná sklenice. To teda ne. Tohle je ta správná velikost. Budu potřebovat medvídky Haribo. Bez nich se neobejdu. Dáme je tam a přidám naše oblíbené chipsy. A zalejme to kolou. Super. Nemůžu se dočkat, až to ochutnám. Wow. A teď to trochu promícháme. Paráda. Naliju mlíčko. Dám tam čokoládu. Ta je tak lahodná. Budu to hezky míchat, než se ta čokoláda rozpustí.
Ochutnám. To je to pravé. Můžu to nalít do hrníčku. Hurray! A teď tam přidám marshmallows. Moje vnučka má marshmallows moc ráda. A pěkné brčko na ozdobu. Podívejte, jak jsem to udělala hezké. To mi tak nepřipadá. Tak, naliju na to syrup. Teď zmrzlinu. Dám ji do mixéru. Zaliju lahodnou nutelkou. A mlékem. Zakryju a mixuju. Hotovo. Teď to naliju do skleničky a ozdobím šlehačkou. A co bychom si počali bez Oreo? A bez čokoládových chlupínků. A čokoládových kuliček. Prostě perfektní. La. Tyjo, taky bych si takový dala. Vnučko, máme to hotové. Hooray! Páni, to je spousta dobrot. To je něco divného. Blé. To fakt ochutnávat nebudu. A tohle je tak roztomilé. Jaké lahodné marshmallows. Chutná to parádně. Páni, to vypadá úžasně. Ochutnám. Jo, a taky to chutná úžasně. To je Oreo. To je mňamka. Vítězí tento mléčný koktejl. Mňam. Jo, věděla jsem to, hurá. To je škoda. Já jsem se tak snažila.